Dobrý den, já bych vás chtěl přivítat na dnešní slavnostní schůzi při příležitosti 120. výročí založení Sboru dobrovolných hasičů v Kršánkách. Vyznamenání dobrovolných hasičů, veřejná prohlídka hasičské zbrojnice či slavnostní průvod. To všechno obsáhla oslava 120. výročí založení hasičského sboru v Prušánkách. Dneska jsme se tady sešli při příležitosti 120. výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Prušánkách, a kde každých 10 let se provádí takové oslavy a vzpomínky na těch našich předků, kteří vlastně ten sbor založili a uvedli do chodu, a my se snažíme dál teda pokračovat v těch tradicích na pomáhání lidem při záchraně vlastně osob a majetku lidí při požárech a různých živelných poraněných pohromách. Součástí oslavy byla také výroční schůze, kde se vzpomínalo na historii sboru a kde padly mnohá slova chvály od pozvaných hostů, a která vyvrcholila vyznamenáním dobrovolných hasičů. Dneska jsme předávali ceny za věrnost u sboru vlastně činným členům, kteří se podíleli 10, 20, 30 a 40 let. Jsou členi sboru a aktivně se podíleli na jeho činnosti. Pak medaile za příkladnou práci třem členům, kteří si to opravdu zasloužili, a pak dvou členům za zásluhy. Dále bylo předáno čestné uznání sboru obci Prušánky jednému členu ze sboru a sponzorovi Janu Ivičičovi z Prušánek, který dlouhodobě podporuje sbor jak finančně, tak materiálně. Prušánečtí hasiči jsou členem prvního okrsku okresu Hodonín a do jejich činnosti kromě jiného také spadá zapojení se do kulturního a společenského života obce. A právě tuto spolupráci si místní starosta velmi pochvaluje. Jsem spokojen maximálně. Je to spolek, na který byl vždycky spolek, a to nechci mít do verších. Já jsem to říkal nahoře tam v tom mém projevu k ním. Je to složka, na které vždycky byla, je a určitě i bude největší spolehnutí. Když je něco cokoliv třeba, i zdánlivě nemožného, tak hasiči jsou vždycky ti, kteří to splní. A ta spolehlivost a to nadšení a taková ta jejich soudržnost a jak jsem říkal taky už několikrát, to jejich poslání k té službě bližnímu svému, jak to mají na tom praporu, tak to tam skutečně je, a za to si jich nesmírně vážím a nesmírně si jich cením. Požární ochranu zajišťují zdejší hasiči také v Lužicích. Ty před několika lety začali hledat partnera, který by jim tuto spolupráci poskytl. Jak došlo ke spolupráci obce Lužice a zdejšího prušáneckého sboru? Takže s ohledem na to, že v Lužicích požární sbor není a víceméně zanikl přičleněním Lužic k Hodonínu, tak jsme se dostali do situace, kdy musíme požární ochranu zajišťovat, a tudíž jsme hledali partnera, který by nám smluvně tuto ochranu zajistil, a myslím si, že byla šťastná volba, že jsme se obrátili do Prušáne, kde spolupracujeme už 6 let. A ty jejich služby jsou vysoce profesionální a zajišťují i nadstandardní potřeby obce při společenských akcích, při akcích pro děti a mládež, a z toho důvodu myslím si, že obou straně výhodná spolupráce. Otevřená požární zbrojnice nabídla výstavku fotografií z historie i současnosti a kromě toho si zájemci mohli také prohlédnout techniku, se kterou místní hasiči pracují. Prušánský sbor v této době disponuje technikou CAS 20 na podvozku Tatra 815. Je to vozidlo s prodlouženou kabinou pro 6 osob. Veze sebou 6000 litrů vody, cisterna je vybavena čerpadlem s výkonem 2000 litrů za minutu. Tímto bych přešel k druhému vozidlu, Iveco Daily L1Z. Je to lehký dopravní automobil s vybavením, my to máme jako DAčko, ale dalo by se to zařadit jako technické vozidlo, kde jsme tam vybaveni
jak na čerpání vody, likvidace větrných smrští, to znamená řezání dřeva, rozbrušování železa, likvidace bodavého hmyzu. Jo, máme tam vysavač, ochranné obleky, spreje na likvidaci hmyzu, plovoucí čerpadla elektrocentrálu. To auto je vybaveno dost na dobré úrovni. A třetím vozidlem je staré vozidlo DA Avia 31, která se používá u zásuvů ve výjimečných případech, pokud tyto dvě vozidla nestačí, a většinou slouží požárnímu sportu pro požární družstvo, které je zařazeno v soutěži Grand Prix okresu Hodonín. A tak, jak jsem zmiňoval na schůzi, se v loňském roce toto družstvo umístilo v celkovém pořadí na třetím místě v Grand Prix okresu Hodonín.